O obnově největšího parku v centru Tvrdonic jsme vás informovali již v reportáži Tvrdonice občanům. Zhruba po měsíci jsme se na místo vrátili tentokrát v rámci slavnostního rozsvícení světýlek v parku v předvečer svátku dne vzniku samostatného československého státu. Do návrhu obnovy parku se intenzivně zapojili manželé Dohnalovi z Tvrdonic, kteří jsou autory návrhu obnovy parku ve spolupráci s obcí. Světlo v parku. To je vlastně dnešní akce, která se tady koná, ale co všechno tomu předcházelo? Jaká byla ta myšlenka? Myšlenka akcie Světlo v parku je velmi symbolická, protože ten původní názov alebo ta nosná téma Světla v parku byla o tom, že světlo minulosti, světlo prítomnosti a světlo do budoucnosti. Do minulosti vraciame se symbolickým rozsvietením miest bývalých hrobov, které byly v tomto priestore bývalého cintorína. A tá vrstva súčasnosti je reprezentovaná novým osvetlením, ktoré je jedným z krokov postupnej obnovy tohto priestoru. A to svetlo do budúcnosti, to je taká zase symbolická vizualizácia novonavrhovaných chodníkov, ktoré by sme teda v budúcnosti chceli naprojektovať, navrhnúť, tak aby ten park zase dostal trošku charakter naozaj pokojného, príjemného verejného priestoru obce. Zmínila jste v úvodu, že lidé dnes budou chodit po těch místech a budou i vzpomínat vlastně, co zde všechno zažili. Ty místa jak nějakým způsobem mohou označit? Můžete to popsat i tady tuto myšlenku? Já hovorím, že každé město má svoju paměť a funguje velmi podobně jako paměť lidí, protože ty města a příběhy s nimi spojené žijí len dovtedy, kým žijí lidé, kteří si jich pamatují. To symbolické rozsvětění města hrobu nám odkazuje k souvislostiam rodinným, k väzbám, k vzťahom, které máme nielen k tomu městu, kde žijeme, ale i k ľuďom, s kterými na tom městě žijeme. V rámci vlastně tady té dnešní akce Světlo v parku je i výstava. Můžete ji trošičku popsat, co vlastně obsahuje ta výstava a dokdy ji mohou lidé vidět? Ta výstava nám také velmi zkrátke ilustruje jednak způsob, ako vůbec sa obnovuje verejný priestor. Zachytává nám na dvoch paneloch konkrétny projekt, ktorý sa nám už podaril ako jedna časť tej obnovy zrealizovať. A to je projekt s názvom Rozkvetlé venkovské záhradky pro všechny, ktorý sme podporení z nadace partnerství v rámci programu Zelené oázy, ktoré spolu nadace partnerství so spoločnosťou MOL Česko garantuje a podporuje. Takže v rámci tohto programu sa nám podarilo osadiť 6 kvetinových záhonov, ktoré sú takými naozaj typickými venkovskými príkladmi toho, ako by výsadba vlastne na vidieku mohla a mala vyzerať. Jaká história se váže k místu, kde je nyní park a odpočinková zóna pro lidi, to nám prozradil historik pan Leoš Doskočil. Ta historie je následující. V podstatě zde hřbitov začal fungovat někdy od začátku 19. století. Původní umístění hřbitova bylo kolem kostela, který se nacházel vlastně v místě dnešního návsi. Ten hřbitov fungoval od 19. století, začátku, jak jsem řekl, a vlastně fungoval pro obě obce této farnosti, to znamená pro Kostice i Tvrdonice. Takže na tomto místě nejsou pochováni pouze Tvrdončané, ale i Kostičané. Tvrdončani zde byli pohřbíváni asi tak do roku 1966, kdy z důvodu hygienických a kapacitních musel být tento hřbitov zrušený a vybudoval se nový. V rámci Světla v parku měli možnost občané rozsvítit červenou svíčku v místech, kde vzpomínají na své příbuzné, kde je k místu pojí nějaká vzpomínka z dětství nebo mládí. Vy jste zapalovali červenou svíčku, jaká vzpomínka se vám k tomu váže? To byli rodiče mojej ženy. Tam měli moji rodiče, ty už jsou pohřbení na Novém. Paní, ano, zapálila jste zde taky červenou svíčku, jaká vzpomínka se vám k ní váže? No, je to vzpomínka na moju stařenku Blaškovu v roce 54. Obnova parku ještě není zdaleka dokončena. Jaké úpravy v parku jsou ještě plánovány, jsme se zeptali pana starosty obce Zdeňka Tesaříka. Tady těmi svíčkami jsme vyznačili nové další chodníky, ty budou už teda matové. A tady i za námi je částečně vidět, že dojde k úpravě toho prostoru, kde bychom chtěli umístit nějaký vodní prvek, nějaké lavičky na ten odpočinek a i chceme umístit nějakou symboliku připomínající ten hřbitov, takže i nějakou popisek k tomuto místu.
Kdy očekáváte nebo kdy plánujete dokončení? Tak samozřejmě všechno to od financí, počítáme s něčím na příští rok, jestli se nám podaří v příštím roce úplně to dokončit, to ještě uvidíme, ale my jsme si dali takový horizont 3 let, že bychom to do těch 3 let, protože jsme někde na nějakých nákladech 4 miliony korun, takže není to nic jakoby malého, takže uvidíme. Co byste popřála do budoucna tady tomu parku a tady tomu místu? Ja by som bola strašne rada, keby ten park zase začal žiť, aby každý človek, ktorý týmto priestorom prechádza, si našiel v ňom pokoj, našiel si radosť, či už pri pohľade na tie záhony, alebo pri spomienkach na tých blízkych, ktorí tu kedysi naozaj našli ten svoj odpočinok a ten svoj pokoj. A v dnešnej dobe samozrejme ten priestor musí byť atraktívny aj pre mladých, ktorí už tie väzby s minulosťou nemajú, takže asi to, aby si každý v tom našiel niečo, čo ho poteší.